V další choreografii se nám představí opět z nejmenších tanečníků, tanečnic. Bude to první ročník prvního stupně a jejich choreografie má název Vrabci, mráčci a motýli. Hudební podklad, stejně jako k těm předpřípravkovým, naspíval náš sbor Senzaben pod vedením Věrky Marherské. No a potom to přijde choreografie s názvem Dotkni se oblohy. V ní budou tančit žákyně 5. ročníku prvního cyklu a bude to na inspiraci z pohádky Rebelka od Walta Disneyho a je to o vyjádření svobody a volnosti.